Ahoj, zdravím vás, já se jmenuji Šárka Ševčíková, jsem trenér psů a jejich lidí a v dnešním povídání budu odpovídat i Ivce na otázku, co s její penou, která všude hledá nějaký jídlo, žere ho a nenechá se pak chytit nebo dokonce se ožene a hlídá se tu žralu. Je to kříženka z nějakých špatných podmínek, nějaký dočasný péče, takže ji nemá úplně od malinka. A já jsem se rozhodla na tohle odpovědět právě tady v tom videu, protože s tímhle s tím nemám zkušenost jenom u svých klientů, ale mám i osobní zkušenost se svojí penou. Já jsem měla dřív kříženku ovčáka, kterou jsem si vzala v jejich 4 letech, nebo lepší, jsem ji tady koupila s tím domem. A ona měla s tím velký problém, protože dlouho byla hodně ohladu a byla zvyklá si hledat jídlo, žrádlo. A jednou se nám dokonce podařila scéna, kdy jsem ji měla na 10-metrový šňůře, venčila jsem ji, ještě jsem tam měla svého druhého psa, tomu jsem házala tenisák, ona si nás nějak nevšímala. Ale pak ten tenisák prolítl nějak blízko u ní, ona po něm skočila, zalehla ho a začala ho žrát. A já jsem samozřejmě nechtěla, aby ho žrala, jednak aby nám ničila hračku a jednak aby se jí něco nestalo, když to sežere. Tak jsem myslela, že jí ho vezmu. No a nedopadlo to tak. Skončilo to tak, že jsem stála na konci té 10-metrový šňůry zády k ní, abych ji aspoň trochu uklidnila, že jí to nechci vzít, protože pak teprve se jako uklidnila a sežrala si to bez toho, že by se snažila mě nějakým způsobem od toho odehnat a prostě jsem musela počkat, až to takhle proběhne, protože jinak hrozilo, že mě prostě pokouší. To bylo někdy úplně na začátku toho našeho vztahu. Ale vším jsme se propracovali a šlo to. Jde to. Ale chce to opravdu spoustu práce. První věc je samozřejmě snažit se co nejvíc prevence, protože Jitka psala, že pena už měla i nějaký záněty žaludku a další problémy, takže se snažit, pokud to nemám pod kontrolou, co nejvíc třeba využívat náhubek, aby ten pes prostě to nemohl sežrat. A druhá věc je potom trénovat. A tady já doporučuji maximálně trénovat s věcma, který tomu psu můžete nechat, který nejsou takový, že vám vadí, že je ten pes sežere. To je nesmírně důležitý, protože vy ideálně potřebujete toho psa naučit, že si to může nechat. A že pokud splní to, co vy chcete, tak bude to moc dál sežere. Pak on bude klidný a nebude mít tu snahu si to před vámi nějakým způsobem hlídat. Určitě doporučuji začínat s něčím co nejvšednějším, něčím co nejběžnějším, co ten pes si nebude hlídat nebo si to bude hlídat nejméně. Takže nejlépe třeba s krmením, který dostává každý den, ne pokud v něm má třeba přidanou konzervu, vývar, ale pokud to je něco, co opravdu je hodně všední, dostává to každý den. Případně pracujte už s tím, že je ten pes najedený a vy mu přidáváte něco, jako ještě trošku mu dáte toho krmení, aby tam byla ta situace co nejklidnější. A začínat s tím, že mu jenom saháte do misky. Ale pozor! Nesaháte tam tak, že byste to zkoušeli, protože jednak by možná to tady u těch feny ani nešlo a už by tam hrozil úraz. A hlavně to nedoporučuji ani u psů, u kterých to jde, protože si tím zaděláváte na to, že si to začnou hlídat, protože to prostě bude otravovat. Ale začněte tím, že dáte tomu psu trochu do misky. On to sní a vy mu přidáte zase trochu. On to sní a zase mu přidáte trochu. A on se učí, že to je super, když mu saháte do misky, protože mu tam furt něco přidáváte. Až si tohle trochu zvykne, tak můžete dělat to, že mu dáte a zatímco on jí, tak mu přidáte další. A pak zase ho necháte jíst a zase mu přidáte další. Prosím vás, tyhle ty nácviky nedělejte u každého jídla a nedělejte, pokud je ten pes opravdu hladový a nějak nervózní nebo něco. Potřebuje taky mít svůj klid na to, aby se najel. Takže na to pozor. Další co, vy to pak můžete postupně přenášet na ty zajímavější věci, ale zase na ty věci, které si ten pes může nechat. To znamená, že mu třeba dáte něco na hlídkání a ze začátku jenom třeba projdete kolem, hodíte mu pamasem párkrát. Pozor na to, abyste mu neházeli za to, že se chová nějak agresivně, ale za to, že je klidný, takže procházíte třeba v dostatečný vzdálenost. Postupně, když ten pes už přemýšlí o tom, jakože je, ona jde kolem, hurá, tak já něco dostanu. A ne o tom, že si to má hlídat. Tak můžete tu vzdálenost zkracovat, něco mu tam přihazujete, on se učí, že to je super, když mu tam chodíte. Pak už mu to tam třeba pokládáte, nehážete, pak už mu to pokládáte přímo třeba na nějakou žvejkací kostičku nebo něco, co tam ten pes má. Pak už mu to
Vezmete to žvejkací, dáte mu pamosek, vrátíte to do žvejkací, on se učí, že to je děsně super. Tohle z toho mimochodem doporučuji jako obecně u psů trošku potrénovat, aby tohle z toho znali, tenhle ten princip, že je vlastně strašně fajn, když jim někdo sahá na krmení. Takže můžete takhle. Pak je samozřejmě hodně dobrý trénovat povel kust. Ten můžete trénovat jednak s hračkou, tam bych asi začala a vyměňovat za pamosek, pokud je ten pes takhle žravý. Pak to zkoušet s nějakou třeba právě žvejkací kostí, pust, tady máš něco extra, co rychle hned slupneš a je to opravdu něco. Nebo třeba párek, něco hodně vonavého nebo něco. A super, tady máš tu kost zpátky a zase si žvejkej. A pak teprve s tím přecházet do situací, které jsou nečekané. Ale pozor, jsou nečekané ze strany toho psa. Pro vás jsou plánovaný, protože ideálně si připravíte ty situace sami dopředu a zase tak, aby ten pes to mohl potom dojíst. To znamená, že třeba když se pes nedívá, jste na procházce, tak a končíte procházku, chcete jít domů, máte pro toho psa zase něco připraveno na žvejkání třeba, tak to tam někdo jako odhodíte, nenápadně si tam navedete toho psa, on si to tam sbírá, vyzkusíte fuj, nebo pust, super, tady máš odměnu, vem si to a pojď domů. A on zjistil, že je strašně super vás v tuhle chvíli poslechnout, protože on o nic nepřijde. On nic nestratí, pro něj to pořád zůstane k dispozici. Takže se učí, že je to strašně fajn s váma takhle spolupracovat, plnit to, protože hurá. A pak můžete dělat i to, že třeba nevím, jdete z práce, tak si někde něco pohodíte, já nevím, rohlík, něco takovýhleho. Víte, že tam půjdete za 2 minuty venčit, tak hurá, jdem tam venčit, pes si sebere rohlík, půj, super, jsi ho. Jo, něco takovýhleho. Ze začátku pracujte opravdu s tím, že to je něco velkého, co ten pes nemůže polknout, že když tam pohodíte třeba párek, nedej bože na krájiny, ale i v celku to snadno rozkousne, tak prostě to polkne ten pes. A pak teprve bude reagovat na vás, což nechcete. No, ale potřebujete, aby to opravdu pustil, pak se to mohlo vzít. A stejně potom pracujete s tím, kdy ten pes žere sám něco. Nebo já jsem třeba hodně právě u té Feny pracovala s jabkama, protože jedna žrala jabka, co nám spadly na zahradě ze stromu, tak s nima jsem to trénovala a bylo to něco, co si vlastně sama našla. A pak je hodně nacházela v lese, já nevím, jestli tam myslivci třeba sypali někde pro prasopanu, co já vím něco, ale ona prostě byla mistr v tom, že nám nosila z lesa jabka. I když jsem měla pocit, že jde celou dobu vedle mě, nikdy žádný jabko nebylo, tak ona prostě nesla jabko. Takže jsme vždycky zkusili, fuj, dobrý, tak si to vem a dojesi. Tohle je opravdu fantastická metoda, aby ten pes zjistil, že o to nepřijde. A pak přijdou ty situace, kdy o to přijde. Ale ty by měly být jednak vyvážený tím, že tam bude hodně toho tréninku s tím, o co nepřijde, aby to byly výjimečné situace. A měly by být vyvážený tím, že opravdu pečlivě odvedete pozornost toho psa. To znamená, že on tamhle něco začal žrát, já mu říkám fuj, případně už v těch tréninkových situacích můžete přidávat fuj a přivolání, super odměna a teď si to běž dojíst. Tak tady můžu dát fuj, nějak toho psa odměním a teď si ho odvedu s pamlskou, pojď, tam mám jiný ňaminky, půjdeme pryč a odvedu nějakým způsobem pozornost prostě pryč od toho, co tam bylo. Nebo tam dokonce přidám i to přivolání, to už záleží na tom, jak to máte na trénu. A takhle se propracujete k tomu, aby ten pes to nechal. Ale tady jsou další věci, tohle z toho je jedna věc, ten trénink. Další věc je, že hodně záleží na tom, jak vy se u toho chováte, protože existuje věc, které se říká omezená příležitost, což je strašně motivující věc, používá se hodně i v marketingu a působí stejně i na psi. Pokud ten pes bude mít pocit, že je to teď nebo nikdy, protože za chvíli doběhnete a bude to muset vyplivnout nebo mu to seberete, tak to strašně zvýší jeho chuť do toho, aby to sežil. Mně se dokonce u té Feny stávalo, že ona třeba něco našla, nějaký počítač, něco. A já jsem na ní jenom prostě jsem viděla, jak tam žere, jak tam mládu, pronesla do kubotra baru. A teď ona věděla, že ona mě viděla, teď mi to bude vzít a teď to tam začala ládu. A já jsem ji nechala bejt, protože u nás v přírodě to bylo 90% něco přírodního, co jsem mohla nechat. Takže jsem jí to jako nechala, šla jsem pryč a ona viděla, že jdu pryč, tak to kolikrát vyplivla, protože ona to vlastně nechtěla. Ale nedej bože, kdybych udělala krok k ní, tak to okamžitě by to sežrala, protože co kdyby o to přišlo. A na tohle je potřeba hodně dávat pozor. Je potřeba, abyste, když na toho psa voláte, když mu se snažíte říct, že jako fuj, že tohle má nechat být, tak abyste
byli co nejvíc takový jako klidný a neměli tam ten pocit toho souboje, nebo nevyvolávali by psu ten pocit toho souboje, toho, že to je buď teď ti to vezmu, nebo prostě, jo, mělo by to být takový, že mu prostě říká, pojď a za chvilku si to budeš moc dojíst, akorát, že nebudeš moc, já si odvedu tvojí pozornost. A další věc je, že jsou psi, kteří jsou extrémně žraví, psi, kteří jsou normálně žraví a psi, kteří jsou nežraví. A netýká se to jenom té minulosti, pokud šlo o to, že ta fena třeba byla týraná, byla v ohladu, tak pokud bude dostávat pravidelně nažrat, tak za chvíli s tím přestane. Ale pokud je to pes, který je přirozeně žravý, tak je to daleko těžší. Já mám třeba právě starýho psa, takovýhleho, a on umí samozřejmě perfektně fuj, ale když jdeme někde po pole a jsou tam samčí bobky, to už jsem naprosto vzdala, protože mu tady řeknu týhle hromádky fuj, on to teda nechá být, a co tahle hromádka, zase fuj, a tahle hromádka a fuj, a jako nedá se to, to prostě dřív vzdám, protože on to bude zkoušet u všeho. Tahle fena, která byla hodně týraná čtyři roky byla hodně ohladu, tak se během několika měsíců naučila, že prostě dostává nažrat a když jí náhodou dokonce přines něco soused, on jí občas překrmoval, tak byla schopná mi na mísu syrovýho masa říct, no je dobrý, já už jsem jedla a prostě se nic nedala. A ta žravost se úplně jak mi vytratila, bylo to mnohem snažší. A pak mám mladšího psa teďkon a ten je méně žravý, až teď bych řekla v 5 letech, začíná se trošku jako rozežírat do té doby vůbec. Takže tam, když jsem u něčeho řekla fuj, tak to bylo fuj, OK, a týká se to všech těchto podobných věcí, takže to nechal. Takže tam potom jakoby záleží hodně na tom, jaký je ten pes. Samozřejmě, pokud je to hodně žravý pes a bydlíte v nějakém problematickém místě, tak je dobrý využívat ten náhubek. Pozor na to, spoustu psů se naučí žrát i přes ten náhubek. Pak se dá různě jako to vyplňovat ze předu, z boku, jenže pak zase se ten pes v létě vám přehřívá. Takže je to těžký s tím náhubkem. Ale je to takový asi nejlepší řešení. Ale samozřejmě vám to zase zhoršuje nějakou spolupráci s tím psem na té procházce. Takže já bych za sebe doporučila to střídat, jo? Že chvilku máte toho psa pod maximálním dozorem, maximálně se na něj soustředíte a snažíte se, aby on se maximálně soustředil na vás. Navíc ho u toho skvěle zvykáte, že pokud je na volno, teda bez náhubku, tak se má soustředit na vás a nehledat někde po okolí. V tu chvíli prostě hodně spolupracujete, já nevím, hrajete si, hodně pamaskujete něco, kde si, co si. A když si chcete dát oba pauzu, nasadit náhubek a takhle to prostřídávat, aby si ten pes zvykl, že se pohybuje i bez toho náhubku, abyste využili těch situací bez toho náhubku. A pak je důležitý vědět, kde má ten pes prostě svý limity. Vědět, co můžete zkusit, to se týká především nějakého kradení jídla, nebo i třeba, když jdete nevím, z práce, víte, že pete venči, tak se hodně rozlížet, kde co je. A vědět, co jakoby můžete potom psu chtít, protože pokud je ten pes hodně žravej, dá se to natrénovat. Dá se natrénovat to, že jako si nebere a podobně, ale bude mít svý limity, on i ten nežravej pes bude mít svý limity. A budou věci, přes které to prostě nepůjde. A je důležité, abyste to věděli, protože tohle je přirozený, je to normální, máme to tak i my. Pokud byste mi dali do lednice dort a řekli, že ho tam mám nechat 3 dny, tak ho tam nenechám 3 dny, kdybyste mi měli ruce ulámat, protože to prostě nejde. Prostě nefunguje takhle. Stejně tak, kdybyste tam mému manželovi dali klobásu, tak tam za 3 dny nebude, protože prostě je to klobásky. Jo, a to samé mají ty psy, mají prostě svý limity, tohle je důležitý vždycky vzít na zřetel a počítat s tím a chápat to. Tak, já doufám, že jsem to aspoň trochu zodpověděla. Určitě jsem neřekla, co dělat, když už to nastane, protože to je hodně těžký. Tam existuje jedno nouzové řešení a to je, určitě bych se snažila mít toho psa na stopovačce, aby si nezvykl přede mnou utíkat. Ale je problém, pokud už jakoby si to aktivně brání. Tam bych se snažila nechodit prostě do toho konfliktu, protože ten konflikt vám hrozně narušuje ten vzájemný vztah.
Pokud by nešel do toho konfliktu s vámi, tak co můžete udělat, pokud tam něco žere a vy víte, že to je opravdu vážný problém, tak ho takzvaně vyvěsit, to znamená, nebo vyškrtit, vzít za obojek, stáhnout mu až takhle vysoko pod hrdlo, nebo mu tam provlíknout vodítko a opravdu ho zvednout do vzduchu. Samozřejmě ten pes se začne dusit, on nemůže hlavně v tu chvíli polknout, jo? Jak mu tady stáhnete ten krk, on nemůže polknout, což je dobře, to nesmí si žít. Tak to je první věc a druhá věc, začne se dusit, jak ho držíte ve vzduchu a nakonec to pustí. Divili byste se za dlouhou dobu. Pokud to v tu chvíli pustí, vy ho vrátíte na zem, tak on se učí reagovat hezky už na to, že ho třeba chytnete za obojek a on už to vyplivne v budoucnu. Ale to je takový nouzový řešení. Pokud se proti vám otočí, tak já bych se snažila do toho konfliktu nejít. Pokud vidíte, že tam, nevím, žere něco s hřebíkama nebo takovýhle, tak je důležité, aby prostě byl na tom vodítku, abyste ho mohli za to vodítko odtáhnout a zároveň byste byli nějakým způsobem trochu bezpečí. To bych viděla jako takový nouzový řešení, ale není to způsob, jako prostě něco učit. Učit to musíte v těch simulovaných situacích připravit si je a tam trénovat. Na druhou stranu, pokud ta fena je adoptovaná jenom nějakou krátkou dobu, je hodně pravděpodobný, že za 2-3 měsíce třeba to chování bude úplně jiný a budete řešit úplně jiný problémy a tohle se ustává. A ještě jednu věc jsem vlastně chtěla říct, a to je, že může být, že ten pes je žravý z toho, že má, že mu chybí něco ve výživě. Ono to nemusí chybět v tom krmení, ale třeba s tím neumí to tělo správně pracovat, není to pro něj tak jako dobře přístupný formě. Pak to tomu psu chybí a má samozřejmě silný chutě na něco. Takže někdy pomůžou nějaký minerální doplňky, vitamíny. A u některých psů, u hodně psů, pomáhá, když jim, pokud mají tendenci žrát různý jako hodně smrduchý věci, nepříjemné věci, tak jim dávat plánovaně hnusné věci. Myslím, cirečky a varušky. U spousty psů to opravdu skvěle funguje, že pak nemají tu tendenci to vyhledávat a vlastně se to strašně stydí. A ještě co, tak často se mě lidi ptají na koňský kobíšky, protože začnou třeba psa brát ke koním a on to tam začne žrát. Většině psů nejlíp prospěje, když je to prostě necháte nějakou dobu žrát. Ono je to za chvíli přestane bavit. Pokud je to necháte nějakou dobu žrát, oni to přestanou žrát a je to dobrý. A máte vlastně po starosti, máte to nejlepší, když ten pes se toho trošku jakoby nasytí, zjistí, že tohle to mám furt, přejí se toho a přestane to řešit. Tak jo, já doufám, že jsem aspoň trochu pomohla, aspoň trochu zodpověděla, a pokud byste měli jiné otázky, tak se určitě ptejte.